Dámy a pánové, já vás vítám u tohoto pořadu. Tento pořad je o gnosticismu aktuálně v roce 2023. Dneska máme před sebou první díl. Tento pořad je určený samozřejmě pro gnostiky a gnostičky, ale je určený i pro všechny lidi dobré vůle a samozřejmě i pro ty lidi, kteří hledají, jsou na nějaké cestě hledače absolutna, což je naprosto úžasný. Název Hledač absolutna je na to i krásná kniha, která se jmenuje Hledání absolutna. A vítám na této stezce všechny. To znamená, prosím, jestli se mnou budete souhlasit nebo nebudete souhlasit, nevadí. Vítám věcnou kritiku, mám rád vědeckou kritiku, mám rád skepticismus zdravý, který má opravdu svůj základ. Myslím si, že k 21. století patří používání zdravého rozumu a samozřejmě kritický vědecké metody, to znamená, pokud se vám nebude něco líbit, nebudete mít nějakou zajímavou poznámku, prosím, jak kritiku, tak připomínky k tomu, jak by se to dalo dělat lépe, budete mít možnost napsat vždycky pod video a já samozřejmě budu zpracovávat vlastně vaše odkazy velice rád. Prosím, jenom upozorním na jednu věc, mnozí to netuší, pokud do zprávy, kterou napíšete pod video, vložíte odkaz na jiné stránky, nějaký hypertextový odkaz, tak automaticky vaše zpráva je smazaná. Nevím, proč to je takhle nastavené, nicméně už to vím, že to takhle je, takže kdybyste tam chtěli nechat nějaký odkaz, tak ho prosím zpracujte, takže ho rozdělte na jednotlivé části. Já například moje stránky se jmenují, teď se musím podívat sám, protože teď si nepamatuju tu doménu, cesskaagnostickakomunita.education, tak to prostě rozepište. Jo, napište cesskaagnostickakomunita, komunita, vynechejte tam prostě místo education a budu vědět, že si mám přidat tam tu tečku, abych se dostal na vaše stránky nebo na vaše podněty. Těch možností máte samozřejmě víc. Budu rád opravdu za kvalitní informace. Když se mnou budete chtít navázat kontakt, úplně nejjednodušší věcí je přímo na těchto stránkách cesskaagnostickakomunita.education, tak tam máte možnosti úplně jednoduché. Máte tu Facebook plus info, to znamená, můžete se přidat do facebookové skupiny a zároveň do dalšího info. Tady vidíte CZ/N Transhumanismus 2.0. Prostě tohle je učené pro facebookovou komunitu o transhumanistickém gnosticismu a o gnosticismu celkově. Prosím vás, toto si spojuju já do této 2.0, protože předcházely jiné stránky, takže se podívejme. Úplný začátek byly teda šamanské cesty.wordpress.com. To byl úplný začátek, prosím, na těchto stránkách je v knihovně v podstatě umístěno a v takovém skladu umístěno zhruba 520 článků, ne všechny moje, ale jich velká většina čistě moje, prosím vás, já jsem se zabýval v té době, když jsem tyhle stránky tvořil, tak jsem prostě překládal kompletně třeba celé stránky, abych co nejvíce přinesl ke gnosticismu pro českého diváka, pro českého posluchače, takže tady má úplně dopodrobna zpracováno, co se dá zjistit o gnosticismu. Máte tady kompletní vyučování o gnosticismu, extremely detailed teaching. Je to prostě opravdu dopodrobné. Jo? Tady máte speciální odkaz na stránky Gnosticism Explained, se kterým samozřejmě spolupracuji a tady máte kompletně přeložené to, co pan Daniel Nikoli vlastně vytvořil. A tady z toho načerpáte základy gnosticismu. Pokračujete to samozřejmě dalšími detailními studiemi. Jo? To znamená, máte to tady všechno buď v češtině, v angličtině. To se nás vždycky dodržuju tu věc, že ten článek bude v češtině a v angličtině. Můžou být i zvlášť, nebo jsou v jednom článku. Ale pokud by se mi někde povedlo, že bych tam uvedl samostatně nějaký článek jenom v češtině nebo v angličtině, klidně mě upozorněte, protože možná spíš to bude tím, že tam bude chybět odkaz na třeba českou verzi nebo anglickou verzi. Jo. To se může bohužel stát. Prosím vás, tohle ty stránky šamanské cesty wordpress.com,
jsou opravdu kvalitní knihovnou, takže doporučuji si to tam prošmejdět, najdete tam toho hodně. Mám tam Feldikian gnosticismus, mám tam samozřejmě zpracovanou Karla Gustava Junga, je tam spousta dalších věcí, ale hlavní, to, co já vidím jako velkou přednost, pokud opravdu si chcete nastudovat gnosticismus dopodrobna, tak tady máte opravdu to detailní vyučování. A to je vznikalo v letech 2021, 2022. Pak tady máte dokonce moji celou kompletní knížku Agnostostéos pro můj děsu. Jo. Tady to máte speaking, tady je to v češtině, ale samozřejmě existuje verze v angličtině. Tu mám zase na jiných stránkách, protože samozřejmě s tím byl trošku problém. Máte tady zase informace, ultraarchivy. To jsou ultraarchivní stránky, takže ty přijímejte. No, z ultraarchivních stránek se rovnou můžeme přepnout do Gnostic Community, do Neognostic Community, Gnosticism Community 1.0, takže ty jsou zase, prosím vás, česko-anglické. Ty byly ukončeny v podstatě nedávno, to znamená v tomto měsíci dokonce, takže vlastně to neognostická komunita 1.0 skončila. Na ty jsou navázány samozřejmě, prosím vás, facebookové stránky, které nekončí, které fungují od začátku do konce. Já teď si to budu překliknout, abyste viděli ještě ty stránky. Takže ne, takhle, taky ne. Takže mi to už koukám, nechce pustit překliknout si. Držte, okamžik si překliknu na tom. Aha, takhle. Takže teď už by to mělo všechno jít. To vynikající, dá se s tím zpracovat. A tak to je totální výpadek, teda to jim moc děkuju. Takže nic, vrátíme se zpátky. Nevím, co se děje, ale občas vypadávají okénka v OBS takovým způsobem, že mě to fascinuje. Přitom jsem si to zkoušel, jako jestli to půjde. Ještě jednou chrome exe, ale teď už jde. Takže Transhumanist Gnosticism 2023, to jsou vlastně facebookové stránky, které fungují vlastně celou dobu, co vytvářím stránky od těch šamanských cest až do posud. Takže to je živá gnostická komunita celosvětová. Jazyk česko, anglicky, německy, španělsky, snad francouzsky, španělsky, jo, to byly různé diskuze, takže doporučuji, prosím vás, se zapojovat, je tam toho strašně hodně, já denně přidávám, no, prostě hromady příspěvků, protože sleduju hodně gnostických stránek. Prosím vás, sleduji minimálně 100 skupin gnosticko-křesťanských nebo křesťanských a je toho strašně hodně, to znamená, máme hodně co dělat, aby jsme drželi krok v tom vzdělávání, protože samozřejmě čtu všechny články a studie, které se týkají gnosticismu, snažím se mít kompletní a komplexní přehled, ale čtu i opravdu příspěvky velice kritické k historicitě Krista, třeba k mističnosti Krista. Věnuju se i téhle otázce, prosím, takže to je docela hodně zajímavé téma, takže opravdu tam skoro denně přibývá množství příspěvků, které jdou do úplné hloubky. A vy musíte opravdu se hluboce ponořit a získat znalosti. Takže to najdete vlastně na tomto Facebooku. Já vám to řeknu jednoduše. Ten Facebook je prostě o tom, že tady probíhá neustálá proměna a neustálý vývoj vlastně situace. Jsou tu různé možnosti, když mě zaujme nějaký příspěvek. I když třeba nebudu s ním souhlasit, tak si ho přesto na ty stránky dám, protože chci znát názory. Takže tu mám jako novinku třeba, můžete se podívat tady na příspěvek české gnostičky, takže o gnosticismu, takže taky doporučím. Posláš, vždycky je to o tom, že vy sami jste si zodpovědní za to, co si nastudujete, protože já nebudu nikoho cenzurovat a když budu chtít komunikovat třeba s paní, tak samozřejmě napíšu pod její příspěvek, ale doporučuji si každému udělat vlastní náhled. Těch příspěvků tady je docela hodně, mám tu odkaz samozřejmě na další stránky. Prosím vás, u mě dokonce platí i to, že vlastně můžete přispívat
příspěvkama, které musí mít jednu základní věc, kterou se snažím naučit své přispěvatele. Já mám rád takzvanou přidanou hodnotu toho příspěvku. To znamená, že pokud chcete mít příspěvek, který bude kvalitní, tak toužím po tom, aby ten příspěvek měl nějakou hlavu a patu a měl přidanou hodnotu. To znamená něco, co ještě ti ostatní třeba nevědí, nebo je to novinka, anebo je to staronovinka, ví, chcete jenom obnovit. Ale má to tu přidanou hodnotu. Příspěvky i typu hudba, jako může být, jako když to bude silná severská hudba, já ji uvítám, že to potřebuji, když to bude mezopotámská hudba, já ji uvítám, nebo perská. Ale bylo by dobré vždycky to spojit s něčím, jo. Třeba opravdu teď mi přispívají minimálně tak 3 nebo 4 lidé pravidelně, kteří jsou z okruhu od českého buddhismu až po teda ty gnostické stránky a ta kvalita samozřejmě se zvyšuje. Prosím, oni tam všechny příspěvky neprojdou. A to vám říkám hned jasně teď, neprojdou ty příspěvky, které obsahují třeba jenom nějaký 3 vteřiny nějakou videa, kde se křičí, nebo je tam nějaká polognostická glosa a nemá to hlavu ani patu. Já takové příspěvky odmítám, těm autorům to píšu, někteří to pochopí, někteří ne. Každý příspěvek schvaluju, to znamená, zodpovídám si za tuhle skupinu a nechci, aby v ní bylo něco špatného. Jenom té skupině dodám, existuje docela dlouho, má to 2200 členů z celého světa, což je vynikající. To znamená, že vy máte prostor k tomu komunikovat s lidmi v celém světě. A když třeba položíte nějakou otázku, budete se na něco ptát, třeba vás napadne otázka, například, chci něco vědět o Mází Magdaléně, jo, a o jejím vztahu ke Kristu, je tam nějaká třeba to hnutí králu a podobně, že jo, nebo to nabazuje na Davida Brauna třeba, na ty knihy různé. Prostě můžete položit jakoukoliv otázku. Já vám ji schválím, to vám cenzurovat nebudu. Ale doporučuji každému českému přispěvateli, aby vždycky tam dal pod to anglický překlad. Jo, to znamená, aby ta otázka byla česko-anglická. Pak ji schválím, protože já potřebuji, aby přispívali i lidé právě v té angličtině, protože se také můžete spojit s lidmi z celého světa. Proto česko-anglicky udržuji i tento web. I ten Facebook. Prostě je to vynikající, protože v tu chvíli tady máte krásný příspěvek a víte, že je česko-anglický a můžou přispívat všichni. Angličtina je univerzální jazyk, prosím, asi to bude vadit možná tomu jahvistickému božství, že se stavíme spolu tu babylonskou věž, ale my ji prostě stavit budeme, protože se chceme spojit a domluvit s lidmi dobré vůle. Jinak já bych tady k tomu dodal, že skupina zažívá občas i šílence, takže občas mi tady přispívají lidé, kteří jsou úplně mimo. Ti tam samozřejmě nevydrží, jo, protože jsem upozorňován a já si všímám vlastně toho, co se děje. A pokud tam zažiju to, co jsem zažil, bylo tam přímé třeba vyhrožování nějaké ženě, urážení, takže myslím, že asi 7 lidí za 3, 4 roky nebo za 3,5 roku té skupiny v podstatě byli úplně vyhození, protože pokud tam někdo napíše příspěvek ve stylu urážení, anebo když ho admin upozorní na to, že by měl trošku zkrotit se a někomu to nedojde, tak já nevím, nechci být nepříjemný člověk, ale musíte být nepříjemný, protože já nechci, aby tohle ta facebooková skupina skončila jako spousta těch skupin, kde nalezli toxický lidi a jsou tam toxický příspěvky a toxický diskuze. Prosím vás, takovýhle skupin je strašně hodně. Tadyhle skupina taková nebude. Já si to prostě uhlídám, ať se to někomu líbí nebo nevíní. Mám samozřejmě spoluadmina, to znamená, v případě, když nebudu moci já zasáhnout, zasáhne někdo jiný. Ale prosím vás, pokud se setkáte s nějakým nepříjemným chováním, okamžitě to nahlašte. Jo, já si posoudím ten stav, ale pokud to bude nějaké urážení nebo schazování, nebo dokonce, jak to bylo to přímé vyhrožování té ženě, tak to jsem vůbec nechápal, jak ten člověk dokáže to napsat. No. Samozřejmě nezjistíte, odkud je, protože
to, může být nějaký Australan nebo to, protože to je nevýhoda, že tam vlastně opravdu takhle uzavřená skupina česká není dobrá, protože Češi jsou nějak podivně naštvaný národ, toxický docela na internetu, takže spousta těch uživatelů se prostě na ten internet jde vyřádět a někomu ublížit, takže jsou velice toxičtí, takže to nedoporučuji nikomu. V této skupině si to ohlídám, takže to ne. Jenom tady dneska zrovna tam přibyl příspěvek od kolegy Johna Kima a já ho přečtu. Takže tady, já jsem si na to sundal brýle. Moderní gnosticismus je navzdory svým hodnotám poskvrněn rasisty, jako je Robert Sepper, homofoby, transfoby, neonacisty a to bylo. Vítězství logiky nad pověrami a vědy nad tradicemi vedlo k přeměně divokých náboženství v náboženství domácí. Gnosticismus však nyní čelí krizi. Bylo to náboženství filozofů a vzdělaných lidí. Nyní je moderní gnosticismus navzdory udržování svých ctěných hodnot poskvrněn vyznavači rasismu, jako je Robert Sepper, homofobii, transfobii, neonacisty a příznivci konspiračních teorií, včetně plochozemců, popíračů gravitace, kteří většinou věří ve vyvrácenou teorii ploché země a zastánců neověřené alternativní historie, včetně fanoušků pseudohistorického seriálu. Jo, to jsou Ancient Aliens, Ancient Apokalypse. Stejně tak popírači kvantové vědy, zejména zastánci Johannese Starka, jeho konceptu německé vědy, využívají gnosticismus jako zástěrku pro prosazování svých rasistických myšlenek. Tak, jak to John Kim sem dal, já s tím naprosto souhlasím. A upřímně, já jsem se s tím setkal sám, že jsem narazil na ultra gnostiky, ze kterými fakt nechcete mít nic společného. Poslává, to jsou skupiny, kde třeba ten vrchní byl to té skupiny, má jednotný jasný názor a všichni musí s ním souhlasit. To znamená, třeba je to člověk, který vám bude tvrdit, že dějiny Izraele se odehrály v Egyptě a bude to tvrdit s naprostou suverénní jistotou, že k tomu napsal několik článků a že to má všechno podložené a že na to napíše knížku. A takový člověk prostě si založí gnostickou skupinu, nazve se gnostikem, což je strašně jednoduchý, a pak tam doslova vypouští nesmysly tohohle typu, takže tudy cesta nevede. Takže takhle to funguje. Já vám řeknu jednu věc, tyhle skupiny já se snažím ignorovat, ale někde na ně narazíte, na tyhle lidi. No. Je to podivné, vyvádějí úplný nesmysly, povídají nesmysly, ale samozřejmě se schovávají pod maskou gnosticismu. Další, který mě docela dostal úplně extrémně, byl borec, který přemístil snad starý Egypt do Babylonu. Nejlepší, když se jich zeptáte, a co na to historici, co na to archeologové, kde máš nějaké důkazy. Nepotřebuji důkazy, archeologové lžou, jo, takže takhle to taky funguje. Já si vždycky říkám, to už ale ten rozum nemůže brát. Pak pro nás existuje zase spousta velice seriózních a kvalitních skupin, kde se dobře diskutuje a vy víte, že tam nejsou třeba ty toxičtí lidé. Pokud tam jsou, tak se projeví a prostě vy upozorníte administrátora, protože jakmile někdo je toxický, tak samozřejmě asi má potřebu řvát na někoho svoji toxicitu přes půl zeměkoule prostě a urážet, to je to docela drsné. Takže s tím se setkáte, já se snažím samozřejmě ve škole tuhle toxicitu minout, mě to nezajímá. Mě ten člověk je toxický, upozorním ho jednou. Teď jsem taky měl problém nějaký výměnu názorů, konflikt takový zvláštního typu, že člověk se ptá, hele, napsal jsem příspěvek, co se ti na něm nelíbí, řekni přesně. Nemusím prostě, on je hnusnej celý. Říkám, tak to je krásná kritika, ale s tou já nic neudělám, takže děkuju, neschválně. A pak samozřejmě jsou to lidé, kteří tvrdí, že můžou každému na internetu tykat. Tak to v žádném případě. Já každému vykám, dokud si nedovolím s tím člověkem, že si budu tykat. Jo, prosím vás, já jsem prostě zvyklý, jsem starší člověk, si dovolím mít
za několik let 50 a myslím si, že jsem se naučil od svého dětství lidem tykat a vykat na to, kdy to bylo nutné a kdy to vyžadovala pravidla lidského soužití. Takže taky můžete mi tykat, můžete mi tykat. Já to přežiju v té skupině, když s někým budu komunikovat na blízko. Nemám s tím problém. Ale pokud to někdo použije jako toxicitu, tak se jí vyhýbat úplně extrémně. Tak, takže skupina existuje, takže Facebookovou skupinu prosím vás využívejte. Já bych vás k ní určitě rád přizval dopodrobna. Tam si můžeme opravdu vyměňovat ty názory naplno, nebo můžete napsat napřímo. Já prosím vás vedu rozhovory se spoustou lidí z celého světa a pro mě je to vždycky nějaké povzbuzení nebo je to nějaký nápad. Tam, kde se neshodnete, no, tak se neshodnete. No. Taky to mám s lidmi, kterými vedu třeba e-mailové rozhovory a vyměníme si 10 e-mailů, a pak si zjistíme, že se neshodneme, no, tak se rozejdeme. Že jo? Ale já si každé smysluplné akce a reakce vážím, takže určitě to je dobře. Tak, teď se přepnu se zpátky, dokonč mi to zase pustí do prohlížeče, super, tentokrát opravdu bez problémů, tak to netuším. Takže, tady máme teda ty mrtvé stránky, no mrtvé stránky, já jim takhle říkat nebudu, ale neognosticism community jenom tečka mila už je pryč. Jo, v tuhle chvíli prostě existuje CZN transhumanist gnosticismus 2.0. To znamená, je tady ten posun. Posledná zase, tady zůstává obrovské množství příspěvků. Já jsem se letos docela soustředil na videa, takže český gnostik, gnostička to mají jednoduché, protože tady mají strašně hodně videí a myslím si, že do úplných podrobností, já vás s nimi teď seznámím. A samozřejmě tady máte i archivy, takže 2022, to jsou, se podíváte, ano, já mám prostě období, kdy hodně tvořím a kdy netvořím, takže ono se to míší, tady archiv 2021, tak to je to samé, prostě hodně tvořím, překládání. 2021 byly hlavně překlady, protože jsem chtěl mít vlastně od třeba biskupa eklesiastika pana Stefana Hellera přeložené články od mého kolegy gnostika Alexandra Mastrofové z Izraele, tak přeložené články gnostické učení byla Valentína dopodrobna, Tomášovské křesťanství kniha. Překládal jsem docela dost. Tady základní gnostické nauky, gnostické doktríny, takový ten přehled základů úplný. Zase tady jednou upozornění, pokud studujete ďábla, ďábel studuje vás, pokud studujete dobro a zlo, budete se setkávat samozřejmě s něčím, co se vám nemusí líbit. Duchovní cesta a gnostici velice moc dobře vědí, i poučení Karlem Gustavem Jungem, že gnostická cesta vychází z těch vnitřních archetypálních bojů a z toho pole nevědomí, vědomí, bezvědomí, ale spíše, prosím, je to extrémní bojiště o vaší duši, vašeho ducha. Je to takový zvláštní. Poproste vždycky Boha, aby vám prostě ten dal sílu. Nemyslím toho demiurga Jahvého, toho neproste, prosím. Myslím tím skutečného gnostického božství a co vás stvárníme v matce moudrosti Sofie, která si prošla svým utrpením taky. Prosím vás, já vám teď seznámím s tím, kam se můžeme podívat tedy na videa. Takže když se překlikneme na Transhumanismus Gnosticismus 2022.0, tady vidíte samozřejmě přehled rubrik. Já vám jenom vysvětlím krátce, co tam najdete. Takže tady máme gnostická evangelia zpracovaná jinými autory. To znamená, že tady máte, prosím, třídělný traktát, zejména Gnoza, čtelení Tečková, překlad magistrem Kozák, tak tady máte dva díly. Prosím vás, třídělný traktát, zejména, toto je pouze jeden díl, další dva díly, já budu připravovat překlad. To znamená, že bude v písemné podobě, namlouvat ho nebudu, myslím si, že Leny Tečková, nebo paní slečna Leny Tečková udělala obrovský kus práce a magistr Jan Kozák udělal obrovský kus práce, že v podstatě přeložil. Jinak, pokud mám upozornit, já si tady překliknu na
Jo, tady vám ukážu ještě jedny stránky. Ano, přejít na web Biblioteka Gnostika a já se podívám, jestli to krásně ukazuje. Jo, Prokopská škola indoevropské tradice. Tak, tady vedu určitě s panem magistrem Janem Kozákem velké debaty. Na ty vás taky odkážu, ale tady je velká výhoda. Biblioteka Gnostika je nakladatelství, prosím, s panem magistrem Kozákem spolupracuju na tom, že se snažím na některé z těch spisů namluvit, mám k tomu povolení, jsem za to vděčný. Máme tady příběhy Buddhova života, Manu Bhagavad Gita, přeloženou kvalitně, a tady Ginzu, gnostickou Bibli Nazarejčů, čemu Mandejců, tak tu se snažím teď namluvit, ale prosím vás, doporučuji si ji sehnat, koupit, přečíst. Bude to, jako kdybyste četli Bibli, ale nečetli Bibli, je to takový trošku jiný. Je to opravdu gnostická Bible Nazarejců. Jo, to znamená, je to trošku ukázka jiné tradice a zároveň to tradice jiná není, protože tam cítíte opravdu tu extrémní náklonnost vlastně k tomu křesťanství před Kristem, je také hodně zvláštní. Mandejci jsou prostě jediná skupina, která vlastně v současné době pořád existuje a existovala i před Kristem, existuje až do teďka, takže to je náboženská skupina, která je opravdu velmi těžce prozkoumatelná. Nicméně máme tady přeložené oba dva díly Ginzy. Ještě jsou v úkru i další spisy, ale to jsou zase od někoho jiného. Pak samozřejmě budovské spisy a tady začínají spisy z Nag Hammádí. Tady jsou prostě kumránské texty, zase texty z Nag Hammádí a tady třeba Hippolytus Vymítání všeho kacířstva. Tak to je přesně takový to, ty snahy pana Hippolyta zlikvidovat jakoby gnostickou verzi křesťanské víry, tak to se nepovedlo. Zakončujeme to českým lidovým příběhem o vodnících, taky doporučuju. Protože to vodnictví taky pan Kozák vysvětluje potom speciálním způsobem. Takže určitě doporučuju. Mimochodem má samozřejmě v Čechách pan magister Kozák Prokopskou školu indoevropské tradice a má tady nauku gnostiku. Kdybyste opravdu chtěli třeba hodnotit tuhle tu nauku gnostiku, jak má tady vypsáný dopodrobna, tak samozřejmě můžete. Já jsem tenhle článek překládal do angličtiny, takže pro naše zahraniční gnostiky, jestli taky čeští gnostiky si můžou přečíst taky. Pokud s něčím budete souhlasit, či nesouhlasit, by mě zajímalo, jo, protože samozřejmě pořád. Pan magister Kozák je otevřený tomu, že vlastně o těch textech a o tom jeho výzkumu se diskutuje. Není to něco, o čem se nediskutuje. Ale samozřejmě, pokud chcete opravdu mít přímý názor, tak si musíte ty texty nejprve přečíst a pak se k ním vyjadřovat. To znamená, že pokud si je nepřečtete, tak jim nebudete schopni moc porozumět. Ještě upozorním na jednu věc. Můžete si dokonce stáhnout na uložte v MP3, když tam zadáte, myslím, že Jan Kozák, tak vám vyjdou všechny jeho přednášky. Je to po blocích asi po 20 přednáškách, takže si můžete stáhnout 150 živých přednášek, které měl na téma gnosticismus. Tak to je, myslím, velice kvalitně zpracovaná věc. Nebojte se toho, je to dobré. Prosím vás, nejde o to, že se vším musíte hned souhlasit. Prosím, ten rozum do hrsti vezměte. Je to jedna ze škol gnostických v Čechách. Já samozřejmě si jdu svojí cestou, pan Kozák si jde taky svojí cestou. V tom, čem se shodneme, máme docela zajímavé věci, v některých se neshodneme, na to mám taky zajímavé věci. Takže tady jsou prosím vás namluvená ty evangelia. Teď ještě namluvila Klidovna Tomášovo evangelium, takže to jsem tady přidal a tu jsem tady přidal teda dokumenty o ztracených evangeliích a pánu Alpana Zdeňka Váni. Tady mám tři audioknihy Gnoza křesťanského ve slovenštině a Mání a jeho poselství a rukopis Máří Magdaleny, což je zajímavé téma. Takže tím bychom měli gnostická evangelia zpracovaná jinými autory. Tak, já se potřebuji vrátit zpátky na gnostická evangelia a na transhumanismus. Tak, na playlist zase. Prosím vás, tady máme novognostické moderní spisy. To znamená, že tady jsou
doba spisy, na které jsem nešahá, Filipka a Diktatá, to je kryptika skriptura, k poslechu CZ, Feldik Jan, gnosticismus, Filipka a Dik, spisovatel a samozřejmě sci-fi spisovatel a gnostik. A pak je tu druhý poslechu, ten má velmi velké shlédnutí poslechové, sedm pro nich zemřelých od Karla Gustava Junga, Septem sermones ad mortuos, což je novognostický spis k poslechu úplně síla. Nemá 827 shlédnutí, nauk asi poslechu doporučuji. Část jednoduché je taky skrze programy, které to umí si stáhnout, jakékoliv video udělat si z MP3. A tady je můj výklad, který se samozřejmě může měnit. Pak tu prosím vás mám namluvené staré gnostické texty, máme tu Zjevení Petrovo, Evangelium pravdy, Slovo o zmrtvých stání a speciálně upozorňuji na tajnou knihu Janovu a skutečnost vládců. To jsou dva spisy, které jsou určené k tomu, že vám ukážu úplně jiný obraz stvoření světa než kniha Genesis. To znamená, toto je extrémně přímá konkurence knihy Genesis. Jo, protože kniha Genesis je po přečtení tajné knihy Janovy a skutečnosti vládců pro mě extrémní nepravdou, extrémní lží. Prostě nedá se tomu věřit. A myslím si, že je dobré, že tyhle dvě knihy jsem taky namluvil, takže můžete si je poslechnout. Budu velice vděčný za kontakt zpátky. A ještě k tomu takovou připojím takovou malou výzvu, že kdybyste chtěli mi pomoci s namluváním gnostických textů, tak ta možnost je. Mně by to strašně pomohlo, protože tomu se nikdo nevěnuje. Věnuje se tomu třeba paní Mosečná Trečková, další spisy namluvat, co jiný nebude, Klidovna zatím Tomášovo evangelium, ale další věci taky asi namluvat nebude, maximálně ty Tomášovská evangelia, dětství a podobně, ale to není jisté. Klidovna má svůj program, paní Tečková, taky má svůj program. Já se dál chci věnovat teda namlouvání gnostických spisů, namlouvám tu vizu, což bude trošku trvat chvilku, protože už je jenom první kapitola. Ale začal jsem ji, mám jsem ve tři čtvrtě, tuším, a jenom první kapitola a bude to asi uveřejňovaný po kapitolách, což bude zajímavé, ale do té doby si můžete samozřejmě koupit a přečíst, to je 10x lepšího. To se vás těch pár korun obětujte, protože dostanete do ruky perlu. A perla je něco, za čím je potřeba putovat, to ví každý gnostik. Protože ta perla je prostě perla. Kdyby někdo chtěl a chtěl fakt vážně pokud slamovit spisy, tak samozřejmě existuje domluva, že já mám povoleno od třeba pana magistra Kozáka možnost namluvit gnostické spisy dle jeho překladu do MP3, nebo vlastně takhle do videí, jak to dělám. To znamená, že možnost gnostické spisy ve spolupráci s někým, kdo bude ochoten, to znamená namluvit tomu, že to přes obyčejné OBS, nebo jednoduchý program, protože tam nemusíte být, bude tam statický obrázek a každý si pouze poslechne. Já si samozřejmě hraju trošku s tím, že používám nově i speciální kameru, takže mi některé věci namluví za mě někdo úplně jiný, ale budu to mluvit já, to je ještě hezký. Ale říkám, kdyby někdo chtěl s tím pomoct, je to projekt, který je otevřený, protože zatímco Bibli a tomu křesťanskému novozákonnímu starozákonnímu pohledu na svět se věnuje strašně hodně času a je namluvená celá Bible, že do češtiny namluvili vlastně lidé, herci, herečka, by to vypadalo opravdu suprově, namluvili to lidé profesionálně, ale je to Bible. To znamená, že pokud gnostici chtějí svoje spisy mít MP3, nebo je mít to vlastně v AVíčku, koukat na ně jako na videu a poslechnout si je pořádně, prosím, zapojte se, protože bez toho to nepůjde. Já to budu dělat dále, jako pro mě, protože to chci, za asi ty spisy kompletně tím přečtu znova a znova úplně dopodrobná. A v podstatě se mi vrýní při té opakované recitaci do hlavy, takže je to naprosto špičkový způsob, jak ty spisy pochopit. Takže to je taky možnost. Pak tu máme teda možnost, se vrátím zpátky, tak na playlisty, ale máme tu prosím vás psycholog a neurognostik Carl Gustav Jung. Tak,
dvě videa tuším jsou ode mě, to znamená psychiatrické a psychologické zhodnocení Adolfa Hitlera, od které dostávám do té velice zajímavé téma, a sedm promluv k zemřelým, což je velice zajímavé téma. Prosím vás, to je jeho nejlepší gnostické dílo. Je samozřejmě uvedeno na konci jeho červené knihy, ale já mám verzi ještě právě z verze od pana Stefana Hellera, takže amerického biskupa gnostické církve Ecclesia Gnostica, tak mám vlastně to zpracování tady. Pak tady mám vlastně přidané čtyři ještě články nebo vlastně nějaké popisy, přednášky od dalších autorů. Pavlus Yoga a Nová Akropolis a Česká galerie. Takže tady ještě doporučuju, to jsou prostě přednášky a Karel Gustav Jung je velice zajímavé téma. Takže doporučuju určitě. Pak tu mám Fliptiky a gnosticismus. Tak tady vidíte prvních nějakých, takže duševní zdraví, tady ten jeho spis a tady jsou ještě tři přednášky o Fildikem gnosticismu ode mě, to podrobně poslám. Tyhle ty věci já předtíkávám naživo na festivalu fantazie v Chotěboři, takže akorát, že tady to mám rozmístěný teda do větších celků a je to trošku úplně podrobně, no. Na těch přednáškách všechno se dá a jsou tu věci k Filipu K. Dickovi, takže doporučuju navštívit, pokud Filipa K. Dicka použijete za velmi dobrého sci-fi, když se hotel a nebo gnostika, tak tady jsou informace. Pak tu mám boží osobní perly, takže tady mám prosím vás od jedničky až vlastně do 28. perly jsme končili. Doporučuju, tady se odráží moje přemýšlení, takže tady si můžete poslechnout, co si myslím. A samozřejmě úvod mám od mého izraelského přítele, takže taky doporučuju, to tam patří taky krásná. Je to taková krásná živá knížka. Pak to prosím máme živé diskuze na YouTube kanálu Badatelé z podstaty. Tady, jak vidíte, je 10 diskuzí, které jsem vedl, které jsou nahrány. Je tady diskuse s panem Lumírem Láskou za buddhismus, s Františka Valeje v pořadu teda světonázory, s panem Kozákem, určitě s panem Vysvěným Kozákem, diskuze. Jsou tu diskuze jenom třeba i s Františkem Balejem o historické neexistenci Ježíše Krista, reakce pana Kozáka s Vysvěným Balejem. To znamená, že to jsou velmi živé diskuze. Můžete si je poslechnout, můžete se do nich zapojit, můžete dokonce sami chtít přispět, protože nám se moc nedaří přemluvit kohokoliv z křesťanských kruhů, aby se vůbec byl ochoten bavit vlastně o křesťanství a gnosticismu, o historicitě nebo nehistoricitě Ježíše Krista, o jeho mýticismu. Já jako otevřený gnostik pořád teda si držím určité náhledy a názory. Já teda historického Krista si myslím, že je to pro mě nejpravděpodobnější varianta. Samozřejmě, ale je to téma, které je pořád v tom extrémním drillu toho studia, jo? Protože jsou nové a nové informace, takže musíte sledovat úplně nejnovější diskuse, což je naprosto úžasný, protože mám z obou stran, jo, máte základní dvě skupiny, jedna říká, že Ježíš Kristus byl historická postava a na něj něco navazovalo, to něco už se rozvádí dál, anebo že to byla pouze mýtická postava, jakoby podobná andělu, která se v přímých zjeveních vlastně komunikovala s gnostiky a ti pak se psal nějaké spisy a podobně. Prosím, bez historické existence, jo, Ježíšek. To je ta druhá varianta, která prostě jde regulárně na trhu. Takže prosím nás tato bitva zuří. Pokud někdo tvrdí, že už skončila, tvrdí špatně, protože všechny hypotézy u Ježíšovi, pokud si chcete nastudovat a rozhodovat se, tak vám to zabere opravdu spoustu času. Takže vyslovit hypotézu, která by přišla až do teorie, mám pocit, že to všechno zkrachlo. Že zůstáváme pořád podle Victoria Messeriho, což je autor právě knížky Hypotézy o Ježíšovi, zůstáváme pořád v té fázi nevědomosti a pravděpodobnosti. Jo, takže to je taky jedna
dost důležité téma, které se probírá. Kdyby náhodou nějaký křesťan se chtěl bavit třeba o křesťanství, o mysticismu, o vzniku Nového zákona, o vzniku Bible, o Bibli, o tom, co zastává jako křesťan, čemu věří nebo nevěří, vyhýbají se nám všichni křesťané. Oni se nám vyhýbají, prosím. Oslovil jsem několik různých i velice kvalitních lidí, kteří dělají zajímavou apologetiku, která má hlavu a patku, a přesto oni se bojí jít do kontaktu s gnostiky. Je to problém. Křesťané 21. století se musí smířit s tím, že po objevech v Nagamálí v roce 1945 a v Qumran 1949 a dalších objevů, které probíhají až do teďka, pořád znovu a znovu, pořád jsou novinky, pořád se objevují staré texty, které byly uchovány a zjišťují se nová a nová evangelia, nové spisy Ježíši Kristu, jak tomu mytologickému, tak tomu historickému. Je to docela zajímavé to sledovat a izraelská archeologie je hodně podrobná, snaží se prohledávat vše vlastně, co může, aby nalezla co nejvíce historických opravdu důkazních materiálů podle pravidel vědy. Izraelská archeologie je v tom naprosto úžasná. A samozřejmě všechny ty texty, které se nacházejí, se okamžitě dneska už překládají. Křesťané mají tedy problém. Od roku 1945 opět máme k dispozici texty, které jednoznačně ukazují na to, že neexistoval jednotný církevní názor na osobu Ježíše Krista, nebo na mé osobu Ježíše Krista. Jo? A právě ty nás ty spisy vrátily zpátky do období vlastně života Ježíše Krista. Já teda jsem historicista, takže pro mě je života Ježíše Krista až po jeho ukřižování a potom zmrtvýchvstání a potom na nebevstoupení až do té doby, než byl takzvaný Nikajský koncil v roku 325. Takže celé to období té prvotní církve do toho roku 325 byla to církev utlačovaná, ale měla v sobě různorodost, obrovskou různorodost různých škol a těch škol prosím vás, bylo strašně moc a každé měla svoji cestu, ale byli to všichni křesťané, že se navzájem musel nějakým způsobem uznávat a spolu koexistovat. Tam, kde samozřejmě byli proti sobě, tak to bylo ve stylu, že proti sobě psali různé spisy. Jak spisů se nám zachovalo, taky dost máme u těch patristických otců, máme různé ty polemické spisy proti gnosticismu a Hippolytus třeba nebo Ireneus a podobně, tak se zachovalo skoro všechno. Dokonce to došlo do té fáze, že vlastně my musíme všechny texty opravdu to zkoumávat. Kdybyste chtěli zkoumat opravdu všechny texty, tak já k dispozici v České republice máme určitě jich dost. Já vás upozorním teda na rubriku, kde ji najdete přehled, protože jsem si dovolil na to naučit samostatný pořad, takže opouštím teda diskuze. Prosím vás, ty si poslechněte taky tu. Jsou živé, jsou tvrdé, bojujeme spolu s panem Kozákem, ale já si myslím, že jiný způsob než míst dialog, tak tvrdý, jaký vedeme, prostě nemá smysl, protože musí být vyřčen ten konflikt. Vyjevit konflikt, jo? Musíme ho vyjevit. To znamená, že pokud pan Kozák je třeba mysticista, nevěří historickou osobu Ježíše Krista, tak to naplno zazní, ale zase ode mě zazní naplno, že já věřím historickou osobu Ježíše Krista. To, co se na této osobě postavilo za stavbu, je jiná věc. To zase na můj vkus je trošku extrém, no, protože to už je tisíc zase cest, jak se to dá vykládat. Moje výklady jsou jednoduché. Já jsem si dovolil je opravdu dát kompletně dohromady. Takže my se přesuneme na speciální díly ke gnosticismu. Prosím vás, toto jsou speciální díly ke gnosticismu od dubna 2023. Je tady třeba díl 17 křesťanských nepravd, kterým lidé věří, protože je tolikrát slyšeli, plus reakce. Pak tady je speciální díl číslo 3, proč někteří křesťané lžou o gnosticismu a vyvolávají nenávist k gnostikům. Existuje potom spousta novo apologetických křesťanských videí, která se snaží křesťanství
křesťanství, tom gnostickém pojetí potopit na úplné dno a říct prostě o nás cokoliv. Já jsem teď to zažil vlastně, když jsem teď měnil název těch stránek i té facebookové skupiny Transhumanist Gnosticismus, tak opravdu jsem zažil to, že okamžitě někteří lidé, já vystupuji ze skupiny, protože nechci mít nic společného se satanismem. Říkám, ale transhumanismus není o satanismu. Zkus si nejprve přečíst, co to je transhumanismus. Zkus si nejprve načíst, co to je gnosticismus. Takže pozor, jo. Znáš, ke gnosticismu se hlásí, a já na to musím upozornit, ke gnosticismu se hlásí i skupiny, které tíhnou třeba k satanismu, nebo jsou tak nějak napůl, ale jestli mi někdo bude tvrdit, že třeba skupina po Ali Alstakrovi, že to byli gnostici, to je trošku na mě velká spekulace. Nicméně lze vždycky oddělit to konkrétní mění toho, kterého gnostika od těch gnostiků jiných. Jo? To znamená, pan Alstakrovi, jestli teda to můžou nějaké satansko-gnostické věci, tak je pod tím podepsaný a pokud někdo se přihlásí do jeho skupiny, tak to je jeho věc. Ale prostě to není gnostikismus v tom krásném gnostickém zpracování, které opravdu poznáte jenom, když si přečtete ty texty třeba v Magavádí a samozřejmě z Kubránu a samozřejmě k tomu velké množství velice kvalitní literatury v češtině už je. A prosím, pokud ji najdete v češtině, tak ji najdete v zahraničí. Já vás teď na to upozorním, kde. Takže se vrátím těm videím. Tak. Tady ještě poslední zase, jo, mám tady rozebraný velikonoční hrůznou pravdu, se kterou nikdo nepočítá. To znamená skutečný význam svátku Pesa a skutečný význam Velikonoc. Vidíte tady ty faraony v té krvi. Tak to bych doporučil si taky poslechnout. A 17 křesťanských neprav, kterým lidé věří, protože to lidé slyšeli, tak zase tady to je takový speciální díl, který opravdu je úplně napozorovat. Obsahuje hodně myšlení Jima Palmera, kterou si strašně vážím, což je výzkumník, který zkoumal i religios trauma, to znamená opravdu to, co si můžete z náboženství odníst, to nejhorší, co to s váma může dělat, jak vás to může zničit zeměč. Já jsem si ten problém uvědomil samozřejmě i potom u sebe, ale uvěděl jsem si ho hlavně v okamžiku, když jsem zkoumal jednotlivá svědectví. Já jsem zase tak tragicky to neprožíval, ale některé dvou strany samozřejmě jsem si nechtěl odnesl. No bohužel to už, co si jednou odnesl, tak občas zůstává do konce života. Tak, pak to mám zase gnostické spisy k poslechu. Tak, tady máme kompletně všechny spisy, co jsem namluvil. I témata, která jsem namluvil, takže tady máte možnost si poslechnout. Zas jednoduše si je stáhněte. Předělte do MP3 a máte super spisy na poslech. Tak, tady mám terminologii gnosticismu, prosím. Máme tady komplexní terminologii, zatím zpracovaných témat, je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Máme tady zpracované terminologie Barbelo, Sofie 1, Sofie 2, čili Matka moudrosti, terminologie Demiurga, gnostický mýtus o stvoření, terminologie antikosmicismu, gnostického archontu, Ježíš Kristus v gnosticismu a Ježíš Kristus v historii, což jsou dvě zajímavá témata, takže doporučuji. A teď se dostaneme k mým přednáškám o gnosticismu. Prosím vás, pokud mi chcete říct, že nemáte informace o gnosticismu, tak já si dovolím vám to vyvrátit. Tady je celá komplexní rubrika s videí o gnosticismu se základama úplně dopodrobna. Každé téma rozebráno opravdu zvlášť. Bible jako provokace, gnostické kladivo, gnosticismus jako základy. Bible jako provokace, to je vlastně reakce a článek Alexandra Mastrochu z Izraele o starém zákoně.
pak je tady kritická reakce na zdeformovaný obraz gnosticismu. Ve videu tady je třeba příklad konkrétně. Poslám z videa, které je zpracováno asi ve 4 verzích a každá ho překládá různým způsobem, naprosto neskutečný. Pak tu je teda kompletní třeba přímo Krista, jenom protože mají strach jít do pekla. Jak pracovat se základními informacemi ve spiritualitě? Indoktrinace. Gnosticismus jsou pokročilé verze 2.0. Máme tady přehled společenských náboženství pod vlivem Demiurga. Kritické dokumenty k demiurgickým náboženstvím. Jo, to znamená, je to takový sestřih všech dokumentů. Kdyby je někdo chtěl všechny, já mu pošlu odkaz na moji soukromou sbírku všech kritických dokumentů, který vlastně jsem se sbíral. A je to docela pěkná práce. Akorát je těžké si to poslechnout. Takže kritické dokumenty 2. Pak tu máme Demiurga Bhagavad Gita, gnosticismus pro pokročilé 2. Odpověď na otázku Ježíš Kristus v gnosticismu. Zase kvalitní zdroj nejen zamádví, znak hamádí v českém jazyce. Přes tady máte přehled, v tom hodinovém přehledu máte přehled, kde všude se dostanete k gnostickým textům zdarma, ale i placeným. A máte tady vysvětlené, jaké edice vyšly a kolik toho zahrnuje teda současný český trh. Tady máme samozřejmě to samé, ale pro lidi angličtině, což samozřejmě je velice důležitý, protože ty texty jsou všechny k dispozici, bez diskuze. Gnostická komunita nebo komunikace bez strachu, dohlubý gnosticismus s encyklopedii Britannicou, Stefana Hler, gnostický biskup, kdo je gnostik. Pak je tady moje video Ouroboros 99 ke smrti, anebo jak má gnostik něco smrtí a umělé a falešné konstrukty Boha a jejich vnitřní rozklad. Takže tohle je kompletní rubrika, prosím vás, ty přednášky o gnosticismu, moje osobní náhledy na gnosticismus, kdy opravdu tam říkám věci, které potřebuji říct těm lidem. A pokud mě tedy chce někdo kritizovat, tak mu doporučím, aby si poslechl má videa a můžete mě kritizovat. Můžete mi napsat. Prosím vás, pokud je to starší video, já nemusím zaznamenat vaši reakci pod tím videem, takže ideální je, když prostě se připojíte do té skupiny gnostické, napíšete mi, protože tím je to nejlepší, nebo mi napíšete přímo, ale musíte se stejně připojit do té skupiny, no, protože to byste museli být mezi mými přáteli, nebo přáteli přátel a to většina lidí není. Takže ta cesta je tam prosím vás e-mailem. Jo, prosím vás, tato stránka YouTubeová, tato videa prostě mají, ještě doplním potom k informacím, vrátím se k tomu. Ještě tady poslední rubrika, prosím vás, to jsou moje živé přednášky na Festivalu fantazie. Transhumanismus tady mám dvakrát, mám tady Tesla Punk, dystopie jako realita 21. století a tady náboženství je Radikalis. Takže prosím, agnosticismus tady mám. To jsou přednášky naživo mezi lidma. Tak a když vlastně postoupíte na tom playlistu dál, tak tam máme tu komunitu, tam máte prosím vás ty stránky. Teď tam není aktualizovaný, ty nové stránky to tam dám, ale samozřejmě vždycky. Tady, když na ní kliknete, tak víte, že vás to hodí přejít na web samozřejmě, samozřejmě, tak hned tady se dozvíte, že už musíte zase někam dál, jo, a hned už jste tady. Jo, je to takhle dělané krásně. Tak. A my se ještě podíváme teda tady kanál nic, ale informace vždycky tady má to tady na mý e-mailovou adresu, stačí se podívat. Jo, počkat, tady mi to nepustí, protože nejsem v tom prohlížeči, kde to mám umožněné, jo. Ale tady máte kontakty, jo. To samozřejmě všechny ty věci platí, jo, pořád to platí. Já tam přidám samozřejmě ještě kontakt na tu novou skupinu, ale tady máte mail, takže mi můžete napsat taky, jo. Ale tady kontakty, prosím vás, neřešte. Tohle, když si zadáte do prohlížeče, tak tam vyjedou kontakty na mě. Žádná nula neexistuje, že se mnou nedá komunikovat, dá samozřejmě. Tak. Těch playlistů je dost, to znamená, že prosím počítejte s tím, že pokud se mě zeptáte třeba na konkrétní věc o gnosticismu, tak to udám. A nebo vlastně vám doporučím, pokud budete chtít komplexní výuku, tak
vám doporučím třeba tři videa ke gnosticismu k vysvětlení úplně dopodrobná. Zavede vám to nějaký čas, nicméně mojí odměnou v tom je, že pochopíte vlastně gnosticismus z toho pohledu, jak ho vykládám já. Jestli se mnou nebudete souhlasit, buď z gnostického hlediska, nebo z jiného hlediska, prostě mi napište. Já budu strašně rád, protože lidé mi píší. Nejenom z České republiky, z zahraničí. Protože samozřejmě pro to zahraničí spíš teď dělám články, nemluvím videa v anglicky, nejsem tak zralý v angličtině, abych mluvil videa v angličtině, takže to jsou věci, které budu řešit dál. V tuhle chvíli jedinou věc, kterou mám, takže přemýšlím o titulkách, takže to tam asi bude možnost, ale uvidíme, jestli to vůbec má smysl, ta práce, jakoby to tam takhle dělat. Do toho zahraničí já jsem napsal obrovskou spoustu anglických textů, takže tam si myslím, že to je zvláštní, no. Nejde mi mluvit, ale psát mě baví, jako a překládat různé věci, tak to mě baví, ale mám problém jakoby s mluvením, takže je to trošku problém s tou mluvičnou u mě. Tak, my se teda přesuneme zpátky u toho základu. Takže tady máte opravdu všechna videa, prosím, nastudujte si je, prosím, zkritizujte mě, budu šťastný, když vaše kritika bude mít smysl a bude mít hlavu a patu, naprosto otevřeně. Kdyby mi někdo chtěl dát dvůl mýho kámena, tak doufám, že ne, že budu mý kámen nedostanu, skeptik jsem taky, takže kdyby náhodou se někomu něco nelíbilo, že něco tvrdím divně a nemám to ničím podložené a dopouštím se třeba omylu, zlží mě moc nepodezřívejte, protože já spíš dělám omily. No, to znamená, něco špatně pochopím a pak si to interpretuju a mám nějaké kognitivní zkreslení. Takže to se stát může. Na to mě zkuste upozornit. Protože když mě na to neupozorníte, já to budu říkat dál, protože já to třeba nezjistím. Jsou lidi, kteří to dělají a dělají to dobře. Tak. Tím bychom si teda projeli ty aktivity, které vlastně teď dělám. No, jak vidíte, máme toho hodně. Tady máme i Twitter dokonce, jo, to je v těch informacích. A tady máme ty tři weby, jo, takže to je hodně. A ještě jsem přijel na Matreje web, ale tam zatím netuším, jak dlouho to bude pokračovat, protože zatím mně to přijde, že to je to zajímavý projekt, mně se to docela líbí, ale nejsou tam lidi. Já mám rád lidi, protože když přijdou přátelé, je to skvělé, když přijdou nepřátelé, tak se za ním musíte modlit, no, takže to je ideální stav. A všechny ty troje stránky jsou jasný, prostě doporučuju. Takže to je konec výmluv, jo. To znamená, že teď víte vlastně úplně všechno. Jinak proč to všechno dělám? Takže Transhumanist Gnosticism 2023, docela jsem si naběhnul poslední dobou na téma, který zpracovávám, zabývám se tématem vlastně podobných příběhů v různých náboženstvích. A to je taková moje poslední asi závěrečná poznámka. Zjistil jsem, že některá náboženství prostě přebírala kusy příběhů nebo celé příběhy z jiného náboženství a přepracovala si je do svého, konkrétně teda z buddhismu do judaismu, což je docela problém, pak se nám samozřejmě příběhy z buddhismu do křesťanství, což je taky problém. Takže to dávám dohromady. Někomu se tohleto třeba nelíbilo. Jo. Měl jsem na to článek, tady máte možnost právě na těch mých stránkách se na to podívat. Je to, asi tady kliknu zpátky na tu stránku. Jo, tady jsou, no, jak vidíte, Karla Gustava Jungla, tam mám teď zajímavé dvě knížky, které doporučuju, Sedm prohlubů zemřelý Mazáru, Svitku Odmetova moře a Zmrka Mádí, prosím vás, vám dají obrovské. Tyhle dvě knížky, když si přečtete, tak vám dají Sedm prohlubů zemřelý a Záhada Svitku, tak vám dají kompletní přehled o gnosticismu starém i novém. A je napsal je právě Stefan A. Heller, což je biskup, zatím biskup americké církve Eklezia, myslíte, zatím ještě žije, co vím. A přeju mu strašně to, ale už je to hodně starší pán. Nicméně tyhle dvě knížky, které napsal, jsou naprosto špičkové. Naprostá doporučení. Od pana biskupa mám dokonce povolení, takže to je pro mě krásné. Já totiž vlastně hodně načítám ty stránky z Eklezie, Gnostika. Já vám je musím ukázat, ale musím se tam překliknout.
Takže to teď otevřu tady a jenom vám ukážu vlastně poslední takový tip. Kdybyste chtěli Gnostic Society Library, ale Ecclesia, Gnostika, americká gnostická církev, to je znak americké gnostické církve. A Ecclesia Gnostica má obrovskou výhodu, že má takzvaný gnostický archív a v tomhle archivu mají knihovnu a tady máme kompletní spisy z Nag Hammadi, klasické gnostické spisy, to znamená, máte tady možnost pěstit slovo, máte tady možnost to různě vybírat. Mě donutilo vlastně vybírat si spisy, které potřebuju, protože potřebuju toho trošku víc. Jo, takže celá ta knihovna je k dispozici. Manichejské texty, mandejské texty, hermetické, křesťanské apokryfy, patristická, polemická díla od těch otců, Gerhard Schmid, konečně doporučuji. Největší borec, který dokonce psal snad před 100 lety, ale neskutečný to, co dokázal napsat o gnosticismu. Valentinus, což je jedna z gnostických škol, moderní gnostické texty, texty od starého muzea. Katarské texty, můžete si přečíst texty Katarů, prostě přežili. Alchymické texty taky přežili. Přežilo spousta textů. Proto vysvětluju všem těm křesťanům, apologetům, prosím vás, přestaňte si přivlastňovat Ježíše Krista. On vám nepatří, to není figurka, se kterou si můžete hrát. Ta historie je desetkrát složitější, než vy si dokážete představit. A teď jako jenom krátkou glosu ke starému zákonu a novému zákonu. Já jako gnostik, gnostický apologeta teď, předtím jsem byl křesťan a křesťanský apologeta, teď jsem křesťanským gnostikem, protože samozřejmě Ježíš Kristus v gnosticismu má své nezastupitelnou roli. Takže pro mě se ale to právě prolíná i se starým novým zákonem, protože jsou různé školy, které zpracovávají i apokryfy ze starého zákona, z nového zákona, je to strašně hodně. Prosím vás, tady, když jenom rozkrytete si všechny křesťanské apokryfy, čekám vám výhodu, že to vydal nakladatelství Vyšehrad, takže máte možnost to přečíst. Na to doporučuji tu přednášku, že tam tomu vysvětlím dopodrobna, kde co seženete zdarma, kde co nemusíte schánět, protože už to někdo přeložil, ale je to puštěné na internetu, prostě funguje to. Jsou autoři, kteří už třeba nejsou mezi námi, ale jejich díla už putují dál, že jo. Ale o gnosticismu se dá se na češtině obrovské a spousta informací, ale musíte chtít. V angličtině o tom vůbec nekomunikujte, že neseženete, máme na to tisíce stránek, prostě bez diskuze. Vybavenost angličtinou. Prosím vás, pokud nefungujete v angličtině, máte problém, já to řeším taky. Já samozřejmě mám nějaký kognitivní mám nějaký problém samozřejmě trošku se soustředěním na věci, takže s tou angličtinou bojuji docela těžce a pomáhá mi třeba translátor nějaký, jo? Ale já konkrétně teda používám DeepL v profi verzi a samozřejmě pořád se musíte spolehat na kvalitní překladatele. Pořád tvrdím, že ještě nejsme v té fázi dokonalého překladu, ale už se k ní hodně blížíme. Strojový překlad umí teď ty obrázky dělat podle vaší fantazie. Teď vidíte všechny ty obrázky, mimo teda Sofie, jsou udělané z jiné představy. Některé jsou naprosto šílené, ale prostě jsou. Jo, třeba tohle prostě vás napadne, chci vidět Krista bojujícího s ďáblem prostě u Sochy svobody, no, tak mi to udělá obrázek toho typu. Že jo. A to samé se týká toho strojového překladu. On opravdu je už na univerzální výši a myslím si, že každá společnost, že teď se bude bojovat právě o to, aby jsme zbourali konečně tu překážku vzájemné komunikaci. Takže stavíme si tu babylonskou věž, ať se to nikdy nikomu nebo nelíbí. My se prostě chceme mezi sebou domluvit, aby jsme mohli něco podnikat společně. Křesťanům vždycky říkám, nečekejte ode mě, že budu pochrdat křesťanů, protože jsem byl 22 let v křesťanské církvi a vím, jakým způsobem se věci učí a jak to funguje zevnitř. A to religiozní trauma jsem si odnesl z jedné jediné věci a
to, že je potřeba vyřídit flíšíček, abych nepřišel do pekla. To je taková ta šílená věta, kterou já nemám moc rád. Stojím se ještě, radši ještě si to najdu. Držte. Já to mám napsané tady, ale nejsem schopný to zapamatovat. Přijmou Krista jenom proto, že mají strach jít do pekla. Ale prosím vás, to je z knížky Roba byla láska vítězí nakladatelství Biblion, takže doporučuji. Tady si můžete k tomu pustit ještě na těch stránkách to video, což je docela drsný, ale je potřeba se na to podívat. Jak vidíte, obrázky vznikají zajímavé. Já si s obrázky hraju rád, docela mě to baví. Ale teď ještě k závěru ještě bych chtěl říct, kdyby někdo chtěl s křesťanů s náma komunikovat jako s gnostikama a s badatelama z podstaty, protože těch lidí na tom spolupracuje víc, tak je možnost vlastně si otevřeně promluvit o náboženství, o křesťanství, o náhledu na vznik nového zákona, na spisy, na starý zákon. Ode mě třeba nemusíš, že bych pohrdal celým novým zákonem, ale řeknu vám, že naplno velice kriticky rozlišu mezi jahvistickými výroky, to znamená výroky Ježíše Krista, které se podřizují starozákonnímu pohledu na svět, to znamená, které uctívají nebo dávají nějakou poklonu Jahvemu ze starého zákona, což poklona Demiurgovi ze strany gnostika určitě ne, takže všechny výroky, které Ježíš říká, které orodují Jahveho, anebo vlastně naznačují nějaký rasismus, podobně, co prostě zazní tam nepříjemné věci třeba s tou kanadskou ženou, podobné věci. Prostě tyhle ty věci já neberu z nového zákona. Katolíci třeba milovali Janovo evangelium. Já ho mám také strašně rád. I v té filmové podobě, a to znamená, že mám rád i v té filmové podobě všechno ostatní, ta kanonická evangelia. Ale prosím, máme tu nekanonická evangelia, apokryfní, gnostická nebo křesťanská, nebo gnosticko-křesťanská, a ty mají kolikrát 100x lepší kvalitu než ta kanonická. Musíte najít aspoň odvahu zkusit si přečíst některé z těch spisů nebo si je poslechnout a zjistíte, že vlastně nový zákon obsahuje prostě absolutní minimum z toho, co by bylo potřeba. Mimochodem, když jsem se díval opravdu na sestavování nového zákona, poslouchal jsem, co se stalo postupně, jo, ale konečné slovo nakonec udělal Konstantin, člověk, který, jak jsem říkal, ve finále císař Konstantin byl, to vypadá, že to byl mitraistický kněz a nakonec přijal vlastně křest od ariánského kněze, takže od heretika dalšího, že jo? Takže to je takový složitější a ten člověk řekl konečné slovo v oblasti sestavování nového zákona. Prosím vás, to byl člověk, který měl za sebou tak extrémní život, měl tam opravdu zlé skutky a vůbec nechápu. Já si myslím, že církev byla extrémně opařena, protože když si ten Konstantin na tom koncilu Nicei, Nikají, sednul vlastně dopředu, tak vlastně v tu chvíli muselo těm všem křesťanským biskupům, kde tam bylo, dojít, že církev už nepatří Kristu, ale patří císaři. A to je nejhorší, co se mohlo stát, protože z pronásledovaných křesťanů se stali křesťané pronásledovateli až do naší doby, že pomalu. Takže je to extrém. Pokud studujete církev do roku 325, tak zjistíte samozřejmě tu krásnou, obrovskou, nekonečnou rozlišnost těch jednotlivých církví a sborů a zjistíte, že fakt měli i zajímavé písemné památky, které se často zachovaly nečekaně třeba v jiných památkách, takže najdete obrovský kus neznámého u pravoslavných, kteří prostě si některé věci uchovali úplně odděleně od třeba nového zákona a různé skupiny tam vznikaly, že jo. Zjistíte samozřejmě, že byla spousta těch spisů ukrytá, prosím vás, ty gnosticko-křesťanské spisy ukrývaly
i křesťané, gnostický křesťané z blízkého kláštera, třeba na Gamádí, myslím, že to byl Pachomios jako jeden z těch klášterů, který založil, takže tam vidíte prostě to vedení tím Bohem, že si ty příběhy schoval až do naší doby. Takže křesťané, prosím, Ježíš Kristus nepatří křesťanství. Pokud ho chcete uzurpovat pouze pro sebe a nechcete se s námi pobavit o tom, kým pro nás Ježíš Kristus je, tak je to smutný. My bohužel jako gnostici s vámi chodit nemůžeme, protože zastáváte spoustu divných věcí, které absolutně nemají nic společného s Ježíšem Kristem. Třeba u katolíků je to jednoznačně neomylnost papeže, biskupský úřad římského biskupa. Co to je? Neomylnost papeže. Nebo Nanebevzetí Panny Marie, nebo Neposkvrněné početí Panny Marie. Prosím vás, proč lezete do apokryfů, když je nedokážete ani interpretovat prostě? Nejlepší je, kolik gnostických nauk se dostalo do křesťanských církví ortodoxních. To člověka úplně překvapí, kolik gnostických věcí se přejalo, anebo z apokryfů. To je docela třeba i základní rozdělení duch, duše, tělo, že jo, prosím vás. Prvotní křesťané třeba někteří nerozdělovali takhle, jo? To je gnostický výklad, jo? Prostě pneuma, že jo? Pak bylo, že jo? Myslím, že helik a psychik, jo? Ještě to je duchovní, jo? Takže duchovní tělo, duševní, fyzik, to je gnostická terminologie, jo? To není křesťanská terminologie. Ona v podstatě je křesťanská, protože ti křesťanskí gnostici prostě na ní navazovali. Ale já teď chci hlavně upozornit křesťany na to, že prostě nevlastní Krista. Myslím si, že nastal čas, kdy je potřeba opravdu proskoumávat, kým Ježíš Kristus byl a co hlavně dokáže říct v 21. století. Buď to můžete vzít apokalypticky, to znamená, furt budete očekávat tu apokalypsu a sledovat znamení času, nebojte se, ještě třetí chrám není postavený, takže to je v pohodě. Do vás svědci ale mě taky ještě nebyli. Jo, prosím vás, jenom taková upomínka, jedna z takových těch klevet, který dělají kolem vzniku nového zákona, je, že tam nemělo být Janovo evangelium a i apokalypsa Janova, to tam to nemělo, zjevení Janovo, že tam nemělo být taky, jo, že to bylo prej moc už jako. Takže je zvláštní, že zase z tohohle spisu se dneska stal trhák, že jo, protože apokalyptika je opravdu velkou zábavou u některých křesťanů, hlavně taková ta pekelná apokalyptika, kdy neustále vyhrozí lidem peklem a vlastně plně zdecimovali křesťanství. Přesně na tu otázku, která tady je položená, že křesťanství se v podstatě smrsklo na otázku jenom přijmou Krista jenom proto, že mají strach jít do pekla. To je přesně to, co se stalo s křesťanstvím. Smrsklo se to na tuhle otázku. Přijmou Krista jenom proto, že mají strach jít do pekla. A kdyby mě zkusil nějaký křesťan vysvětlit, že tomu tak není. Já jsem to zažil. Ano, přijímal jsem Krista jenom proto, že jsem měl strach jít do pekla na svoje činy. Jo, rozumíte tomu? Prostě to tam bylo od začátku. Protože nad váma někdo stojí a říká vám, že když neučiníte ty svoje hříchy, nepřijdete ke Kristu, tak půjdete do pekla. A tohle to je religious trauma. No, to je prostě otázka na religious trauma těžkého typu. Já jsem si to uvědomil po strašně dlouhé době, ale ten neustále přítomný strach v každém kázání v křesťanských církvích mi žádný křesťan doposud nevysvětlil. Kdyby se někdo našel a chtěl být do otevřeného rozhovoru, tak ho uvítáme na Batalích z podstaty a můžeme si o tom promluvit. Ale zatím se nám všichni vyhýbají. Když teda některý už teda solí rozhovoru, tak zjistíte, že to třeba není úplný křesťan, nebo že vlastně to křesťanství spíše má alternativní verzi, takže není ten pravý ortodoxní. Ti pravý ortodoxní se nám vyhýbají, a nebo o nás naopak natáčejí dokumenty. Já jsem třeba komunikoval s jedním takovým panem pastorem, který samozřejmě použil ve svém kázání gnosticismus jako nepřátelskou věc. Tak
prostě, bylo přesně vědět, že ten člověk je absolutně nevzdělaný v tom, co gnosticismus obnáší. Protože gnosticismus považuje samozřejmě, gnostici jsou podle gnostických nauk, pneumatici to znamená duchovní, protože prošli přímou gnózí setkání s Bohem, což samozřejmě naprosto neznáší všichni, kdo chtějí mít nějaké organizované náboženství, že každý gnostik má svoje speciální zjevení. A vlastně podle gnostiků to speciální zjevení, to, že Bůh s někým hovoří, tak hovoří s každým podle jeho způsobu, jak na tom je a v pravý čas. To je gnostické, to jsou vlastně základní. Křesťané se řadí mezi ty duševní, to znamená mezi ty psychiky, kteří věří Ježíše Krista, tak to je naprosto super, ale prosím, schází vám to, že se musíte zbavit toho starozákonního božstva Jahve, toho stvořitelského, nebo alespoň pochopit to, že to není ten pravý Bůh, který skutečně existuje a od koho přišel Ježíš Kristus. Ježíš Kristus podle gnostiků není synem Jahveho. Křesení tohle nedochází a on ani nemůže, protože pokud jste uzavřený jenom v Novém zákoně, tak vám z toho nemůže dojít vůbec nic, i když si myslí. A to velmi poslouchejte křesťané, pokud budete koukat. Tak Janovo evangelium zpracované v tom filmovém podání má tak tvrdé výroky na to, od koho Ježíš skutečně pochází. Tak se baví s těmi lidmi z toho, v tom druhém chrámu. Tak to je docela síla. To velice pečlivě si poslechnete a zjistíte, že z toho jasně vyplývá, že Ježíš Kristus neměl nic společného s Jahvem a jeho skutky. Absolutně ne. Je na to taky zpracován článek Bible jako provokace od Alexandra Mastofoje, ten mám taky na stránkách, plus video vlastně zpracované na to starozákonní kritiku těch jednotlivých událostí. Takže to doporučuji taky. Takže pro dnešek toho je dost. Myslím si, že tohle bude pro vás hodně inspirativní. Pište mi, nenadávejte mi, zkuste mi napsat konstruktivně, co se vám líbí nebo nelíbí a zkuste konstruktivně jít se mnou do té další diskuze. Když byste chtěli naživo, není problém. Můžeme si soukromí popovídat, ale nemusí to být hned na badatelích z podstaty, protože já, výhoda moje je, že s těmi lidmi, se kterými takhle komunikuju, tak se rád potom i zpřátelím, protože zjistíme to, co nás spojuje. No to, co nás rozděluje, tak nad tím budeme debatovat, ale to, co nás spojuje, je stokrát asi důležitější. Takže přeji hezký večer nebo hezký den, mějte se fajn, dnešní vysílání končíme.